Vláda Petra Fialy ustála hlasování o nedůvěře. Vyvolali ho opoziční poslanci kvůli kontaktům teď už bývalého ředitele civilní rozvědky Petra Mlejnka a kvůli tomu, jak vláda řeší energetickou krizi. Schůze dolní komory parlamentu trvala téměř 23 hodin. Opozice ale při hlasování neuspěla. Kartáček na zuby, pasta, deka a polštář. Tyto předměty už pomalu patří do běžného vybavení poslance v práci. Už sedmé jednání v tomto volebním období se kvůli dlouhým projevům totiž protáhlo přes noc. Tak já jsem se vyspal asi hodinu, hodinu a půl a bylo to, že jsem se dal tři židle vedle sebe tady v restauraci. Mě vlastně probudil pán, který tady vysává. On v té restauraci rozsvítil, já jsem mu to zase zhasnul a my to zase rozsvítili. Já mám rozkládací lůžko, takže to není problém, ale já měl to štěstí, že my jsme měli jasně střídání a tak dále, tak já jsem si na 4 hodiny odešel, tak jsem se potřeba přece jenom osprchovat, protože dneska už se do sprchy nedostanu. Mimořádnou schůzi svolala opozice, která chtěla vyslovit nedůvěru vládě Petra Fialy kvůli dosazení teď už bývalého šéfa civilní rozvědky Petra Mlejnka nebo řešení energetické krize. Zažíváme v přímém přenosu energetickou frašku, jinak se to nazvat nedá. Vše pozdě, složitě a extrémně nízká podpora. Opozice nás uráží, kritizuje, dehonestuje, místo toho, aby se v této složité situaci sama chovala státotvorně, alespoň na chvíli připustila, že na mnoha problémech, kterým dnes naše země čelí, má právě dnešní opozice svůj obrovský podíl. Opozice k vyslovení nedůvěry vládě Petra Fialy potřebovala 101 poslaneckých hlasů. V dolní komoře parlamentu má ale jen 92 mandátů a někteří poslanci na hlasování navíc chyběli. Pro nedůvěru vládě tak nakonec hlasovalo jen 84 poslanců. Je to opravdu velmi špatná zpráva pro Českou republiku a SPD bude nadále vyvíjet maximální možný politický tlak na to, aby vláda Petra Fialy okamžitě či co nejdříve skončila. Z dosavadních 16 pokusů o vyslovení nedůvěry vládě uspěl pouze jeden, a to v březnu 2009, kdy padla vláda Mirka Topolánka. Mimochodem Česko tehdy také předsedalo v Radě Evropské unie. Marek Bruna a Háta Sasmanová, Televize Nova. Téměř 23 hodin trvající schůze poslanecké sněmovny tradičně nabídla spoustu vtipných, ale i trapných momentů. O pozdvižení se během nočního maratonu podle zúčastněných poslanců staral především bývalý premiér Andrej Babiš. Ten prý z jednacího sálu podle vkusu ostatních poslanců mizel až příliš často. Proč by tu byl, když to svolal? Proč by tu byl, když je vůdce opozice? Když mi zavelí Alenka Schillerová, ona šéfuje, říká, musíte být ve sněmovně, tak jsem tady. Dneska má Petr narozeniny. A Petře, a půl to ános. Já teda, bohužel mám taky narozeniny a mém věku se to neslaví, takže všichni, kteří mi píšete, tak snad vám odpovím. A já jsem před nedávnem přirovnal tuto vládu k Járovi Cimrmanovi. A to z toho důvodu, že všude je o něco později. A musím se Járovi Cimrmanovi omluvit, protože v vůči této vládě je Jára přesný jako hodinky. Normální člověk by jel z Brna do Bratislavy, vidím Břeclav, odbočím doprava a jsem ve Vídni pár kilometrů a doleva mám Varšavu. Selský rozum. Jediný, kdo tady kňučel a vymlouval se na předchozí vlády, na Sobotku, na Topolánka, na to, že vy už jste nemohli nic udělat, tak byl pan bývalý premiér Babiš. Vždyť kvůli vám zdražuje i pivo. Já nemyslím, že ze sportu, anebo už je bajný baron Prášil, že přesvědčí sám sebe a pak je velmi přesvědčivý, když ty lži neustále šíří. Pane ministře, pro mě vy jste rozpočtový čaroděj. Dle svědectví očitých svědků strávil opilý Jurečka na baru v obležení tamných klubových zlatokopek, které na veřejnosti neváhal olizovat. Vy jste olizoval zlatokopky? Proč olizujete zlatokopky? Ne? Pravděpodobně se jedná o novou kontaktní kampaň lidovců. Já jsem mluvil o tom, že jste podle slovenského soudu byl spolupracovníkem STB, mluvil jsem o kauze korunových dluhopisů. Přiznám se, abych tady komentoval některé bulvární titulky, tak k tomu se tady nesnížím. Děkuji. To vám kdo diktuje tyhle pitomosti, tak se proměňte na mouchu a sedněte si na tu Evropskou radu, abyste tam slyšel toho Orbána a budete čumět.
Buďte už prosím, pane poslanče, já vás nechci přerušovat, ale nicméně už po několikáté tady používáte slovník, který si nemyslím, že odpovídá mezím slušného chování. Už nebudu. Myslím, to byla i zábavná, jaksi zábavný večer, dokonce měl aspekty stand-up komedy.